Ahoj vám všem, kteří právě teď sledujete pořad Evy a Vaška Krásy života. Tak jako podzim je součást přírody, tak je důchod součást nás, lidí. To máš, Vašku, úplně zcela pravdu. Ale v dnešním pořadu pojďme zavzpomínat na... Ne na důchod, jo? Ne, na důchod určitě dobře. Ne, ale na... Teď už vážně, dobře, já už mlčím. Na pana Brodského, který u nás byl na návštěvě a krásně mluvil o svých krásách života, nejenom o nich, ale také o krásách života našeho rodného kraje, tedy o Moravském Krase. A protože, Vašku, ty seš autor následující písničky, kterou jsme točili těsně pod naší zahradou, tak bys nám o ní něco mohl povyprávět. Písnička Podzimní ráno, ta vlastně vznikla v roce 1986, kdy jsem pracoval v Adamově a pravidelně, ještě jsem byl tehdy mladý, neboleli mě klouby, pravidelně jsem chodil kolem řeky Svitavy nebo běhal do práce, do zaměstnání. Já jsem tehdy pravidelně chodila téměř ještě do základní školy. No a v té době byla ještě jedna pravidelnost. My jsme vždycky v pondělí měli 4 hodiny marzleninské přípravy. Je, to muselo být záživný. To bylo velice záživný, ale hlavně ten přednášející tohoto asi bavilo tak jako nás posluchače. Takže on vždycky 4 hodiny monotónním hlasem tam něco předčítal. A to bylo ideální prostředí na to skládat. Takže já už jsem měl takový svůj skládací sešit a každý pondělí jsem psal nějaký text nebo písničku a broukal jsem si tu melodii. A vždycky do okamžiku, než do mě žduchl nadřízený a říká, prosím ti, umělče, aspoň v té hodině si tady neprospěvuj. Ale dobře. No tak, když jsem takhle ráno běžel na podzim, tak jsem si všiml té nádhery, když ty listy padají na ten zelený mech, na ty pařezy, do toho řeka Svitava, nádherné kameny, tak jsem v téhle hodině přípravy napsal tenhle text Podzimní ráno. A tuhle písničku jsme se skupinou Surf hrávali už v roce tedy 86, jako takový doplněk do toho programu, než přijdou lidi na zábavu. No ale v roce 89, když nastoupila Eva, tak vzniklo vlastně to další natáčení a v roce 94, když jsme Evě dávali písničky, tak mě napadlo, kdyby tohle podzimní ráno si vzala Eva, zpívala by to jako vypravěčka. A když se to umocnil k tomu ještě obraz, tak najednou jsem si uvědomil, že ta písnička tím textem byla nadčasová a že až teprve ten hlas Evy a obraz k té písničce z toho udělal nádhernou báseň. Leží v trávě zrosené, dávali život stromům, tečli spát. I vítr ustal, ničím nehýbá. Smutné až krásné vše se zdá. Cesta je mokrým blátem rozbředlá. Ty jdeš a tiše přemítáš, jak rok za rokem stále ubíhá. A kde ta cesta končívá? Podzimní ráno, smutné, chladné a krásně zrosené. Podzimní ráno, tichonce pálí, slunce nehřeje. Ty jdeš dál a cítíš, že ti vrásek přibývá. Ty jdeš dál tím mokrým blátem
bývá, ty jdeš dál pod zimním ránem cestou sám. Obrůstá, nehybně čeká, proč, kdo ví. Jako ten lístek, který život dal, vybral si místo poslední. Podzimní ráno, smutné, chladné, krásně zrosené podzimní ráno, tichonce pálí, slunce nehřeje, ty jdeš dál a cítíš, že ti vrásek přibývá, ty jdeš dál tím mokrým blátem, nic ti nezbývá, ty jdeš dál zimním ránem cestou sám, ty jdeš dál pod zimním ránem cestou sám. Jak dozrává příroda. Je to i u člověka tímto způsobem, jak jsme viděli u těch listů, jak vlastně odevzdali život stromům, pak odchází na tu poslední cestu. Jak si myslíte, že tohle je u lidí? Ano, já myslím, že ano, a když to spolu nějak strašně koresponduje. Speciálně jaksi můj život, který, vy jste to tak hezky nazval, vyzrálý věk. Já bych řekl spíš přezrálý v mém případě, ale ano, ta písnička je zase vlastně, tam je kus symboliky a když ten žlutý list padá, tak samozřejmě, že evokuje vzpomínku nebo myšlenku na sebe sama, když je člověk v takovém věku, jako jsem já, ale zase o to je, to víc koresponduje s tím mým pocitem životním a daným tím věkem. Takže je to takový jako trošku až pro mě nostalgický, ale tak to k sobě pasuje. Takže mně se to
zase líbilo, ale já takhle vůbec nechci tyhle slova používat, protože to pak vypadá, že jsem propagátor písniček, kdežto já k ním přistupuju, k těm vašim, jako opravdu jako divák obecný, takzvaný, čili já nejsem ničím poznamenaný, žádnou svojí profesí nebo zpíváním, já jsem poznamenaný jako člověk a jsem poznamenaný příjemně. Takže fajn, fajn. Já jsem rád, tenhle můj předkremační stav, to stádium životní dokonce v tom nachází takový půvab, takovou příjemnost toho doznívajícího podzimního života jednotlivce. Tak já jsem zase pro, ale jenom si musím dát pozor na to, abych vás nepřechválil, i když to možná jako zasloužíte. Nádherný sen, léto se ztrácí. Sám mlhavý čas pláči se brání. Ten ospalý čas žloub nocích strání. V ten podzimní den nebe se sníží. Jen nad celou zem smutek se vplíží. Řabin nás leskem svým vábí, zvuk kroků padá do listí, jak do hedvábí. Až se rozzáří zlatem v korunách, až nám do tváří padne chlad, zazní jak ve strunách, to zem pošeptá vánku, že jde spát. V ten podzimní den léto už končí, snad na chvíli jen s námi se loučí. Ten, kdo spolu jdou v očích však zájí, září zlatem v korunách, až nám do tváří padne chlad. Tóny loučení zazní jak ve strunách, to zem pošeptá vánku, že jde spát. Myslíte, že barvy podzimu mohou působit na člověka jako kýč? Já myslím, že můžou, ale já si taky myslím, že kýč by neměl být něco tak docela opovrhovaného, jak je. Protože kýč má v některých životních situacích a vůbec v neživotních situacích vždycky svůj půvab. Jisté, já znám veliký sběratele kýčů a samozřejmě, že to je oblast, která už souvisí s oblastí humoru. To ano, jsou kýče, kterým se upřímně zasmějeme,
jak jsou praštěný, ale jsou kýče, které nás můžou právě dojímat a citově obohatit náš život, jako všechno na světě. Takže já bych to neříkal jako výraz pejorativní slovo kýč. Mně se to nezdálo. A už zase musím končit, protože zase by ze mě vylítlo pár slov nějaký chvály. Tak alt pr, Broďo, ovládej se. Naši kamarádi a posluchači z Vídně, z Rakouska, mi jednoho dne donesli písničku a říkají... A říkali, Evo, ta by tě slušela. Jo, tu by se směla naučit, ta se určitě bude líbit. Skladba se jmenovala Weiße Rosen aus Athen a zpívala ji světoznámá zpěvačka Nana Maskoury, řeckého původu, která celý svůj život působila ve Francii. Tam žila vlastně, narodila se v Řecku, odsud měla základy hudby, mm-hmm. ale život prožila ve Francii. Co mě na ní velice zaujalo, ona zpívá v 11 jazycích. Naspívala mnoho duetů, například s Elvisem Preslym anebo s Julio Iglesias. My jsme měli velké štěstí, když Nana oslavovala své 70. narozeniny, tak jsme navštívili ve Vídni její koncert, který se nám velice líbil a musím říct, že jsme se z něho také inspirovali. No, ale to nebylo všechno. Za 10 let na to jsme se zúčastnili s Vaškem a i tehdy s Evičkou, naší dcerou, dalšího koncertu. A to už slavila 80 roků. 80 roků. A měla 2,5 hodiny koncert bez přestávky. Bez přestávky, to bylo úžasný, úžasný, fantastický. A tam se stala jedna taková věc, na kterou do smrti asi nezapomeneme. Já jsem pořád chtěl, přál si, duchal jsem do Evičky, jestli by byla ochotna zajít, když bude děkovačka, tak na Maskoury dostávala kytky. Tak říkám, Evičko, běž, my jsme měli sebou to CDčko a věřil jsem, že jednoho dne je budeme moct Nana Maskoury předat. A ten den Evička prostě se zvedla a říkala, jo, já tam klidně půjdu a šla dolů a v angličtině jí to podává, Nana Maskoury se k ní zvohla, to CDčko vzala, poděkovala jí a teď jsme čekali, co s ním bude, jestli ho odloží mezi ostatní dárky, ale ona ho pořád držela v ruce. Zašla dozadu. Protože byl konec koncertu, že? Tak jakoby zašla dozadu, že už je konec, ale publikum tleskalo a chtělo děkovačku. No ona na Maskoury přišla po druhé na jeviště a říkám, Evo, dívej se, ona má to tvoje CDčko v ruce, na srdci. To CDčko se jmenovalo Ave Maria a ona skutečně tu Ave Mariu taky zpívá, mimo jiné nádhernou písničku další, kterou od ní máme, jsou Vzpomínky. Recuerdos del Alhambra. Kterou také lidé mají rádi, takže toto je takový příběh kolem té písničky Bílé růže z Athén. Ale já jsem se zeptal mojeho otce, to byl muzikant, jestli tu písničku zná, on řekl, že ne. Tak nás napadlo, že bychom tomu mohli dát český text, který krásně napsala naše dvorní textařka Ilona Majdlová. No a vznikla v češtině písnička Bílé růže až z Athén, která vyhrála hitparádu Českého rozhlasu v roce 1995. Ale nejenom to, ten rozhlas tehdy vyhlásil hitparádu nejoblíbenější písnička za 10 roků a opět to byly Bílé růže z Athén, které to vyhrály. Takže to byl takový první Evy schodek do těch rozhlasových vln. Takže když tehdy kamarádi z Vídně přišli a tu písničku mě dali, abych se ji naučila, tak jsem velice ráda, že přišli. No a nebylo to jenom tak, určitě vlastně, když jsme potom jeli autem a poslouchali jsme pořád na přání, a to byla jedna z prvních písniček, která se tam začala ozývat, tak ta jízda nám dobře utíkala a měli jsme velice dobrý pocit. Bílé růže z Athén. Říkáš, já už vážně musím jít. Vyplouvá loď, já vím, že nezměním nic, však ještě se mnou chceš se zase rozloučit. Bílé
máš proto s sebou bílé růže kytku mou. Bílé růže až svaté, lásko, vrať se, jen šeptají ti, krásné jsou a kouzelné. Písnička popisuje vlastně osud dvou lidí, odchod a zase příchod, a je v ní znázorněna nějaká symbolika, symbolika v tomto případě bílých růží. Dostal jste vy při vašich cestách, když jste takhle cestoval, nějaký symbol, abyste se vrátil zase zpátky tam, kde vás někdo čeká? Pardon. Dostal, samozřejmě dostal, ale protože už jsem tady mnoho let na tomhle světě, v 80, tak taky jsem někdy odcházel, aniž bych ten symbol dostal, protože nikdo po mém návratu netoužil. A nebo zase já jsem netoužil po tom návratu. Takže někdy jsem dostal, někdy jsem ho nedostal. Nicméně asi je velice povzbudivý pro člověka obdržet takový symbol, protože mu to voní něčím, čemu by se dalo říkat domov. Protože já jsem přesvědčen, že domov není absolutně to, kde má člověk nějakou chatrč, nebo místnost, nebo kanape, nebo vařič a jednu konzervu, že domov je něco takového, kde ho něco čeká, tedy třeba láska. To znamená, kde ho někdo čeká, tedy především člověk nebo více lidí, a teprve pak má pocit nějakého domova. Je fakt, že některé lidi mají více domovů, protože mají lidi, některý velmi blízký, roztroušený třeba na více místech tyhle ty země koule. Takže opravdu znám režisera, který učí v New Yorku a jezdí sem natočit film, protože i tady, i tam se mu zdá, že je jeho doma. A není ničím ochuzený a ty oba domovy můžou být stejně intenzivní, jako kdyby se sloučili do jednoho. A kde se vy cítíte doma? No, já se cítím doma, kde mě taky někdo čeká, i když mi nedává fetiš, který bych si vzal pro štěstí a který by mi symbolizoval návrat, protože můj pes Hugo mi žádný fetiše nedává, ale on je jaksi vlastně mým domovem, nejen on, samozřejmě, že mám děti, tam se cítím taky doma, ale o tom Hugovi vím naprosto stoprocentně, že třeba oproti některé životní družce mě přivítá s obrovskou radostí, až se vrátím strašně spontánně a že jaksi bude nadšením bez sebe a že bude vrtět
ocáskem radostně, tak vehementně, jak žádný mý životní partneři třeba ocáskem nevrtěli. Skladba Slyšíš, jak zvoní. Když jsem ji poprvé slyšela od zpěvačky Edith Prok, tak musím říct, že mě šel úplně Vašku mráz po zádech a říkala jsem si, tu skladbu bych jednou chtěla zpívat. A našli jsme český text, který napsal Václav Bílek a já. Žijící na Moravě. A je to přitom ale mladý kluk, že jo? On měl v té době 18 roků. Mm-hmm. A mně se podařilo tu skladbu naspívat tak, jak jsem ji znala původně z originálu, ale s českým textem. No a když jsme ji natočili na CDčko, tak jsme si říkali, že bychom ji, protože byla velice úspěšná, mohli natočit i s obrazem. A dlouho jsme hledali místo. Destinaci. A našli jsme v nedalekém městečku od Blanska, jmenuje se to město Letovice. Je tam starý gotický kostel ze 14. století, který je zasvěcen svatému Prokopu. A má jednu takovou zvláštnost. On má krytou chodbu, která k tomu kostelu vede přímo z centra města. A tam jsme my točili právě tady touhle chodbou. A můžete si všimnout našich herců, kde v první řadě jde můj tatínek a vede si pod paží babičku Evy. Mm-hmm. Ta v té době měla těch 90 roku, jak jsme hovořili. A hnedka v závěsu jde mladá Lenka, maminka. Moje maminka. Evi maminka a bratr Evi. A celý ten peleton uzavírá babička surfačka a děda surfák. A také si všimněte, že v jednom záběru zpívám a za mnou zvoní velký zvon. Je to jeden z mnoha zvonů, které jsou umístěny v tomto kostele. Váží téměř 3 tuny a pochází z roku 1528. Tak to je velká historie. A když zvoní, tak je to slyšet široko daleko. Slyšíš, jak zvoní? Cheers.
slyšíš, jak zvoní. V čem si myslíte, že je síla této písničky? To já nevím, jestli můj názor bude odborný, být nemůže, protože to je mimo moji profesi, nicméně jako divák. Samozřejmě, že ji vnímám a že na mě nějak dopadá, ale těch komponentů, kterými na mě dopadá, je pravděpodobně víc. Tak to může být třeba půvab dámy, která zpívá, tak to taky může být jeden z těch dopadů příznivých a pozitivních, ale já si myslím, že to má zase tady takovou podstatu v té jakoby posvátnosti, i když to není přesné slovo. Ale samozřejmě, že to evokuje pocity víceméně takový náboženský nebo nábožný nebo jako církevný, jak v kom, ale na mě to působilo už proto, že ta zvon jako symbol svatosti je symbol tak starý a letitý, že zase vyvolává takový atavistický pocity. Zase od našich předků. Já nevím, od kdy se táhnou v historii, od kdy se táhne historie zvonů, ale v každém případě zase působí na tu genetickou paměť, o které vlastně nevíme, že ji máme, ale je to. To je ten příklad, jako, že my se dáváme, když si někam přijdeme sednout do nějaké místnosti, tak automaticky nebo mechanicky se dáme do toho kouta, z kterého vidíme na vchod do té místnosti. A to je takový obranný put, zrovna tak, jako si před tisícími lety sedali do jeskyní naši předkové, taky dozadu ty jeskyně, aby viděli na vchod do ty jeskyně, kdyby šel medvěd, aby se stačili ještě bránit. No, a co teď? To je všechno? To je konec? Konec? Já myslím, že ne. Já si myslím, že to je začátek. Já myslím, že bychom se strašně rádi opět s vámi sešli na nějakém krásném vyprávění, protože nám bylo s vámi hrozně dobře. Já se na vás taky těším. Připijeme si na zdravičko, jenom se snažte být zdraví. Na další setkání. Naschle. Taky, ahoj. Dobrý. Velmi dobrý. To já asi přijedu. Ano, a přišel. A to velice brzy. Za 14 dní na to vystupoval v Blansku a když my jsme s Evou navštívili jeho vystoupení a ono skončilo, tak pořadatel jaksi vyvedl pana Brodského před kulturní dům, zamkl dveře a všichni odešli a zůstali jsme tam i tři stát. Pan Brodský se tak smutně díval na nás dva. Přes ty brýlečky tak jako koukal. Čekal na asistentku, jestli pro něho přijede a ubytuje ho, jenomže ona se nehlásila ani nevolala. Tak jsme ho pozvali k nám. Tak jsme mu nabídli náš penzion, pozvali, on nabídku přijal. A vlastně z toho takového neočekávaného setkání vznikly tři dny, kdy tři dny potom u nás zůstal a opět jsme si vyprávěli ty jeho zkušenosti a ty jeho životní moudra jsme naslouchali.
A mít možnost se setkat s takovým člověkem, vnímat ho a poslouchat ho, už vím, že co znamená pokora. Naučil nás to. Hovořil sám o sobě, jak neustále v tom svém věku říká, já jsem 3 dny nebo 3 týdny jsou na chalupě s tím svojím Hugem a už je smutno po lidech. A jdu na jeviště, hrají a už je zase smutno po té chalupě a potom Hugovi. Takže určitě tohle zaměstnání není vůbec zaměstnání, je to vlastně poslání a pan Brodský tohle svoje poslání splnil na výtečnou. Loučí se s vámi Eva a Vašek.